Spousta z vás ví, že od vydání Xiaomi Mi 9 byl tenhle telefon vesměs můj hlavní stroj. Vždycky, když jsem něco netestoval, měl jsem Mi 9. V tomhle telefonu strávila moje simka za poslední rok zdaleka nejvíce času. Dodnes mám ten telefon moc rád. Nyní se však nabízí otázka. Když je tu teď Mi 10, vyplatí se upgrade? Nebo i jinak, vyplatí se Mi 10 sama o sobě? Jedno je jisté, Xiaomi se leto zaměřilo ve velkém na nabíjení. A ideálním nabíjecím pomocníkem je Mars Volt Plug. Sponzor tohoto videa. Jedná se o malý nabíjecí hub s maximálním výkonem 60W. Nechybí nabíjecí standardy Power Delivery 3, Quick Charge 3 nebo PPS. Tímhle kouskem nabijete pomocí USB-A nebo USB-C rychle jakýkoliv telefon. Ať už je od Samsungu, Apple, LG nebo Xiaomi. Přičemž maximální výkon na jeden přístroj činí až 30W. Odkaz máte dole v popisku. Konstrukci nechci sáhodlouze popisovat. Je to sandwich ze skla a kovového rámu. Zmíním jen, že tlačítko navíc nalevo je pryč, vlajková vodě odolnost chybí a to nechci říct matné, jelikož na omak je kluské, takže kalné zadní sklo se neuvěřitelně snadno zašpiní. Bez krytu se nevyhnete leštění každých pár minut. Plus je telefon neskutečně kluský a na mě až moc velký. 6,67 palcový AMOLED display vypadá hezky. Není to extra třída, ale full HD plus rozlišení stačí, jas je velice vysoký, zaoblené boky se někomu líbí, jinému ne, průstřel je pro přední kamerku maličkatý a těch 90 Hz vždycky vítám s otevřenou náručí. Je to vlajkový panel, i ta čtečka otisků prstů v něm je opět o něco lepší, než umí devítky, byť není ani zdaleka tak dobrá jako v P40 Pro nebo OnePlus. Osobně mi zkrátka vadí jen ta velikost. Tohle už je moc. Obzvláště když na telefon hodíte kryt, což je vzhledem k velkému kluskému tělu velice pravděpodobné. Milé rád jsem se vracel na 6,4 palcovou mi 9. Větší telefon jak 6,5 palců pro mě fakt není. A když už jsem tak nějak probral obraz, tak vezmu i zvuk. U mi desítky mají stereo reproduktory symetricky každý svojí mřížku a zvuk je super. Znám hlasitější telefony, ale kvalita je vlajková. Jen mi vadí umístění repráků. Když chci hrát nebo sledovat video, tak osobně otáčím telefon vždycky, asi jako většina, přední kamerkou doleva. Jenomže při hraní si tak umí desítky ty repráky zakryjete. Musíte si zvyknout telefon otáčet na druhou stranu. Ale je vážně nepříjemné držet telefon ve směs za foťáky. To však mi vážně nikdo neskusil na tomhle telefonu hrát, v dnešní době, k čemu však výhrady nemám, je rychlost. Snapdragon 865 a 8 GB RAM v kombinaci s 90 Hz displejem je balzám na duši. Všechno je rychlé, plynulé. však právě ten displej dělá největší rozdíl. Oproti Mi 9 jsem necítil v běžném používání tak moc rozdíl v hrubém výkonu. Mnohem víc dělá těch 90 Hz. Mimochodem, MIUI automaticky přepíná mezi 90 a 60 Hz podle používané aplikace. Když zapnete třeba YouTube či Netflix, tak se přepne na 60, jelikož u videa těch 90 Hz není potřeba. OnePlus to řeší ještě chytřej, kdy software pozná, jestli se nedíváte třeba v prohlížeči na fullscreen video, jestli jste už delší dobu neskrolovali a tak dále a tak dále upravuje frekvenci mnohem chytřej, čím šetří energii. Na druhou stranu, těch 4780 mAh u Xiaomi je hodně. A telefon mi snadno vydržel i z 90 Hz, den a půl používání, kdy jsem se nemusel vážně nijak omezovat. Pokud se přepnete na 60 Hz, můžete to dotáhnout i na ty dva dny. A pořád je tu také 30W drátové i bezdrátové nabíjení, případně také reverzní. Jen hodně štěstí s hledáním té 30W bezdrátové nabíječky. Ale dovolte mi se ještě na chvilku vrátit k systému. Všechno běží většinou parádně svižně, ale občas jsem narazil na zvláštní chování. Tak třeba Google na domovské obrazovce se pravidelně škube jako blázen. A někdy mi telefon hodil hlášku o padání aplikace, kterou jsem zrovnáně nepoužíval. Co mě však překvapilo pozitivně, je haptická odezva. Xiaomi na ní dost zapracovalo a patří teď v této oblasti mezi smetánku Androidu. A skvělá haptická, lomeno vibrační odezva, dělá hodně a zlepšuje dojem z používání. Dělá víc, než byste čekali. A to by bylo v podstatě vše, až na fotoaparáty. Ajajaj, ty fotoaparáty. Hlavní 108-megapixelový senzor je vzatý ve směs z Mi Note 10, avšak zde nevzniká spojováním 4 pixelů do jednoho 27-megapixelová fotka, ale 25-megapixelová. Nicméně nechybí optická stabilizace a světelnost F169. Dle všech předpokladů dělá tento snímač nádherné fotky, rozhodně vlajkové. Snímky mají velké množství detailů, dynamický rozsah je výborný a barvy jsou letos trochu saturovanější, ale jen decentně, aby vypadala fotka pro většinu publika lépe pochopitelně i večer si vede tento senzor dost dobře. Přičemž noční režim zesvětlí scénu jen maličko. Spíše jen skrotí proti světla. Magie jako u Huawei, Pixelu, Galaxy S20 či iPhoneu se nekoná. A však mám s tímhle senzorem problém, na který si stěžuje pravidelně slavný Marques Brownlee a mně to přišlo vždycky jako blbost. Až doteď. Víte, tenhle senzor je fyzicky obrovský a až u tohoto telefonu mi došlo, že to začíná být možná i problém. Optika v telefonech totiž už fyzicky takovému senzoru nestačí a světelnost f1.69 je moc. Výsledkem je příliš výrazná hloubka ostrosti, která je sice zpracováním velice hezká, i když ne tak úžasná jako u Huawei P40 Pro, avšak rozmaže u fotek blížších objektů i to, co nechce. Třeba tady u té fotky větvičky. Chtěl jsem ji logicky celou ostrou, ale Xiaomi zaostřilo jen na střed a od něj se začíná vše mazat. A to dělá už samotný senzor. Tohle není portrétní režim. To samé se děje i ve videu, kde je přirozený boké také krásný. Ale je to až moc, takže není vidět zcela ostře to, co chcete, pokud jste blíže u objektu. Tady by se teď hodila proměnlivá clona, která byla sice zbytečná u Galaxy S9 a podobně, ale u takto obřího senzoru by pomohla krotit to přirozené rozostření pozadí. To ale není vara Xiaomi, to je vlastnost těchto senzorů jako takových, takže to neberte jako mínus. Jen chci varovat, aby si nikdo nemyslel, že telefon špatně ostří. I když ostřící vzdálenost už mínus je. Na kratší vzdálenost občas telefon zazmatkuje a výsledkem je třeba tady neostrá kytka. Zatímco s Xiaomi Mi 9 jsem se dostal ještě blíž a dostal krásně detailní ostrou fotku. A ten samý příběh je to u dvojnásobného zoomu, kdy si teleobjektiv Mi 9 poradil mnohem lépe než digitální výřez z Mi 10. -ky. A ano, digitální výřez. Chybí objektiv. To je v říši vlajkových Androidů Core letos už celkem problém. Vezmu to ovšem z pohledu iPhoneu 11. Ten má alespoň ten super širokouhlý foťák. Co tady? Tady dostanete podprůměrný 13 megapixelový širokouhlý foťák. Na vlajku tohle vážně nestačí. Za dne jsou fotky v pořádku, nic extra. Dynamický rozsah by to chtělo lepší, kraje jsou až moc měkké, ale stačí to. Jakmile se však světlo začne horšit, dokáže telefon produkovat někdy fotky, za které by se stydila i Motorola Zoom za 7,5 tisíce korun. Mí 9 je večer vždy u všech fotáků tmavší, ale výsledná fotka je kvalitou velice srovnatelná a večer si třeba to šírovede často lépe, nejen díky ostření, které mí 10 nemá. Celkově, když vezmu hlavní, zoom a šíro, tak největším upgradem je právě hlavní senzor. Ale i ten má občas problémy s přehnanou saturací, třeba tady na Orloji. Takhle zelený vážně nebyl. Prostě... Ano, při přibližování dostanete z těch 108 megapixelů více detailů, ale když se díváte na celé fotky vedle sebe, tak není rozdíl mezi generacemi tak obrovský. Spíše je rozdíl častové vyvážení bílé. Jeden je do zelena, druhý do červena. Jeden je večer světlejší, druhý zvládá večer lépe proti světla. V každém případě není Mí 10 ve všech ohledech lepší. Je občas i horší, jak Mí 9. A to není košer. Obzvláště vzhledem k druhé polovině těch foťáků. Mí 10 má ještě 2 megapixelový senzor pro rozmazání pozadí, který je zcela zbytečný. A 2 makrosenzor fotky z něj nejsou moc dobré. A když se podíváte na srovnání s mý devítkou, tak byť ta fotí makro pomocí širokouhlého foťáku s ostřením a musíte být dál od objektu, tak dostanete mnohem kvalitnější snímek. Dokonce i když fotky oříznete a zazumujete na stejnou velikost, tak je mý devítka v makru prostě lepší. Kde mi 10 se svým předchůdcem vytře podlahu, je až video. A tím nemyslím to zatím zbytečné 8 Byť to tady taky je a vypadá dobře, ale hlavně 4K záznam se opět výrazně posunul. Jen je ostuda, že pořád nemůžete mezi foťáky zoomovat přímo během natáčení. Přední 20 megapixelová kamerka je pak stěží průměr, ale díky minisenzoru a optice je menší průstřel. A jen tak mimochodem taková technická. Šíro je tady umístěno úplně ve spod, což není problém během focení na šířku. Naopak je dobře, že není úplně nahoře. To často fotíte vlastní prsty. Když chcete fotit šírem, ale na výšku, automaticky tak velký telefon chytnete pořádně a prsty ho podepřete. Jenomže pak už vám ty prsty vadí v záběru. Není to úplně mínus, jen taková drobnost, na kterou jsem až moc často narážel. OK, kde nás tahle recenze tedy zanechává? Co je výsledkem? Tohle není úžasný telefon, jakým byla a je Mi 9. Podle mě se na Xiaomi Mi 10 velice rychle zapomene. Už Mi 10 Pro má problém obhájit si svou cenu vzhledem ke konkurenci. A ořezané Mi 10 za 22 000 korun to má ještě těžší. Oproti jiným vlajkám tu chybí teleobjektiv, voděodolnost, je tu nelogicky pouze jeden SIM slot a ty foťáky. No, jen ten hlavní sem patří, jinak je to bída. Tenhle telefon je jen o výkonu a rychlém bezdrátovém nabíjení. Jinak je ve všem stejný nebo spíše horší jak konkurence. Je to fajn telefon, jen si nezaslouží stát 22 tisíc korun. Nezaslouží si být dražší jak OnePlus 8. A upřímně, když jsem tak porovnával i ty foťáky, kde jde většinou cítit největší rozdíl, tak bych ani Mi devítku za mí desítku nevyměnil. Samozřejmě mě vadí i ty velké rozměry. Ale když ty ignoruji, tak mý 10 stále nechci. Vidím upgrade hlavně v 90 Hz, v tom displeji. Dal bych za to ale 14 tisíc příplatek? Sakra ne! Znáte mě, mám rád 90 Hz, ale ani já bych za to nedal tolik peněz. Tím spíš, když můžu mít celkově lepší telefon, kdybych si koupil zlevněné OnePlus 7 Pro, OnePlus 7T a za příplatek 3000 je už OnePlus 8 Pro. Případně je tu teď ve slevě minut 10 a minut 10 pro za úžasné peníze. Jasně, obětujete procesor a 90 Hz, ale dostanete celkově lepší foťáky, větší baterku, vesmě stejný design a můžete ušetřit zase 10 000 korun. Je mi líto, ale v současnosti je Xiaomi Mi 10 nerozumná koupě. O to víc mě mrzí, že zrovna tohle je nástupce Mi 9. -ky. Pamatujte, i loni bylo Mi 9 Pro, jen se k nám nedostalo. Základní Mi 10 je nástupce Mi 9. Jednoho z nejlepších telefonů roku 2019. Telefonu, který jsem nosil celý rok tak rád v kapse. How dare you? How dare you stand where he stood.